Zdravím všichni. vítám vás tady u dalšího videa. A rozhodl jsem se, že bych mohl natočit uh, takový velký komplexní video ohledně uh, vodka, kde tady uh, nějakým způsobem je opravdu hodně věcí, ať už se jedná třeba o posádku, vybavení, munici, klany a různě tyhle sty věci a kdybychom bychom se na to takhle kompletně v jednom videu, nebo v jednom videu, pravděpodobně to možná rozdělím třeba do dvou videí, protože to bude fakt hodně, hodně dlouhý video, nicméně, dejme tomu, v jednom videu bych chtěl jakoby tak nějak vysvětlit kompletně tak nějak celkově ten návod ohledně toho vodka, co a jak funguje a tak dále. samozřejmě určitě bude něco, na co zapomenu, nebo třeba něco, co, bysme, co by, co, by jsem tady třeba nezmínil, určitě se můžete zeptat dole v komentářích, odpovím mám na to bez problémů, Nicméně mám tady vypsaný docela dost věcí, které bychom mohli nějakým způsobem probrat. Dost často se budu odkazovat na nějaký jiný videa, který už jsem vlastně natočil. Po případě třeba buď nebo jsou v plánu, že bych je dotočil, tak abych zbytečně extrémně dlouho tady to nenatahoval a nebylo to prostě fakt. Kdyby to bylo kompletní video, kdyby to měl všechno vysvětlovat, tak to video má třeba 2 tři hodiny. Jo? Takže opravdu chci to stáhnout do nějaký, dejme tomu, rozumný, rozumný uh, dílky. Nicméně, mám tady teda vypsanou nějakou, nějakou osnovu, o čem bych jsem se tady teda chtěl tak nějak bavit, takže tak nějak to tady celý projedeme. Je tady zhruba nějakých asi uh, 10 bodů nebo něco takového. <coughs> Pojďme se na to teda společně podívat. Když začnete v podstatě s tou hrou, bude to, budu to hlavně brát, jak říkám, pro lidi, co začnou s tou hrou, jsou v garáži, mají tam prostě odehrané nějaký ten, nějaký ten základ, prostě ten výcvik a pokračují v tom dál, nebo nějaký lidi, kteří třeba mají už nějaký tanky, nějaký bitvy, ale furt stále jako nejsou to hráči, který by jako fakt v té hře byli znalí, taky pro tyhle ty lidi to samozřejmě je. A můžou se samozřejmě něco dozvědět, něco přiučit a podobně. Nicméně, když teda začnete, tak v podstatě uh, si musíte řeknete otázku, si položíte, jakou první linii byste si uh, měli vlastně vybrat, protože když se tady podíváme do výzkumu, tak je tady plno nějakých uh, linií, které vy můžete jet, máte tady plno národů, které můžete prostě uh, dělat. Tak jaká ta linie je nejlepší? Uh, za mě jsou, je tady, bych řekl, asi uh, jedna taková jasná volba. Můžeme to samozřejmě brát i uh, s tím, že uh, takhle jedná se o 277, s tím, že je tady ještě v Číně pětáčko, což je velice podobný tank a myslím že to není úplně jako špatný. Nicméně uh, spíš bych možná doporučil spíš tu 277 do začátku, Protože bych řekl, že ten pancíř vás dokáže malinka to možná víc podržet. Ale hlavně tady je obrovská výhoda toho, že co se týče té linie, tak linie na ten tank je úplně v pohodě, stejně tak jako u Pětáčka. Ale za mě tady je obrovská výhoda, ta, že vy si vyzkou máte jakýkoliv, des, jakýkoliv desátý týr sovětský. A tadyhle nahoře si můžete v sovětech pokud se nám to samozřejmě načte, tak si můžete tady v Sovětech koupit pouze za kredity, už ani nemusíte expit, T62A. Což je metko, střední tank. Ty, střídy, co, ty třídy tanků, co tady jsou, tak jsou lehký tanky, uh, jsou to lehký tanky, střední tanky, heviny, těžký tanky, um, stíhači tanků a artiny. Uh, za mě, jak říkám, je lepší rozjet tu hevinu jako první, protože máte velkou pohyblivost, máte penetraci, uh, máte celkem slušný dělo, máte celkem slušný pancíř. Uh, v podstatě, když se nějakým způsobem jedná o to, jestli ten tank je dobrý, nebo jestli je špatný, nebo jaký prostě je, tak se právě kouká právě na tady tyhle tady uh, aspekty kde v podstatě vás jako hlavní zajímá uděla jeho alfa, což znamená, že to je jeho průměrný poškození na ránu. Samozřejmě je tam nějaký rozptyl, tady to můžete vidět. Můžete tu ránu, ta rána může být od 367 poškození do, 600, do 613, průměrně 490. Základní penetrace, což je průbojnost, ta je na základní munici, máme tady základní a prémiovou nebo ligoldovou munici na té základní munici máme 265 mm penetrace, tam většinou bývá nějaká nižší a tady máme Shell Velocity, což je ústěvá rychlost. To máme 1030 m za vteřinu. Ta základní munice stojí většinou, stojí vždycky nejmín kreditů, v z těch dvou, ta goldová munice, právě se tomu říká goldová munice, je to premium munice, ale goldová munice kvůli tomu, že dřív ta prémiová tato munice stala normálně zlaťáky, normálně goldy, které jsou tady, o kterých se povojíme za chvíli. Ale, díky, ale vám to v podstatě nabízí to, že máte větší penetraci, dokážete líp ty tanky probíjet. Co se týče té tý munice, ještě to nebudem úplně, ještě se k tomu potom vrátíme, protože až se tady budeme kompletně celý projíždět, teď to není úplně v plánu, nicméně pak se k tomu ještě vrátíme, vysvětlíme si vlastně, jaký jsou typy munice, jak je používat a podobně. Takže vás zajímá alfa, alfa, alfa jakou to má alfu, jakou, jaký to má prostě průměrní poškození, základní pené, goldová pené, potom jaký máte reload, neboli čas nabíjení, který se poupravuje nějakýma věcmi, na který se potom společně podíváme, statistiky děla, jak je přesný, v podstatě čas zamíření a rozptyl, když jako hnete s tou věží, tak se vám to rozmíří, sklopení toho děla, normálně jak moc dolů dokážete sklopit to dělo, DPM, poškozené minutu, může být, Dále vás potom zajímá, jaký to má životy, pancíř, většinou, když te, co se týče toho pancíře, tak většinou e, do té vany můžete probíjet ty tanky, dost často můžete probíjet i vrchní plat, pokud nabijete tu goldovou munici, věž bývá většinou neprobitelná a musíte střílet právě, když už do té věže, tak do těla z těch kopulek. Když se jedná o tu 277, když jsme u ní, tak heviny, těžké tanky, tak se v podstatě hrajou na dva způsoby. Hrajou se na haldown a na Sidescrap. Haldown znamená, že vy budete píkovat spoza kopečku, máte kopeček a budete tady takhle píkovat. Bohužel máte 5,5 stupní represe, což u tohoto tanku není moc. nicméně jsou tanky, které mají třeba 9 stupňů represe, 10 stupňů represe a podobně, kde mají opravdu veliký sklopení on znamená, že vy v podstatě si najdete k nějaký haldě, může to být buď nějaký kopeček, do kterého budete výjíždět, a nebo na rovince bude nějaká halda někde, vy si k tomu přijedete a v podstatě si schováte celý tenhle ten podvozek a bude vám vidět čistě jenom ta věž. Uh v podstatě, když budete píkovat spoza kopečku, budete používat právě to sklopení, takže v podstatě vám bude vidět jenom ta věž a vy budete moc střílet. Další věc, jak můžete hrát hevinu neboli těžký tank, tak je na sidescrap a to je to, že v podstatě vy, když stojíte normálně takhle, tady, tadyhle bude takhle zeď, tak vy si ten, ten zadek vyuhlujete, takhle si ho vyosíte, a budete mít takhle ten zadek, tady bude ta, ta zeď, a v podstatě oni z vás uvidí, dá se říct, tady tuto tu část. Je to nauhlovaný, což znamená, že když tam vystřelí, tak se to sveze. Nemůžete to zase přeuhlovat, protože takhle už byla třeba probili, nicméně uh, chcete to mít nastavený uh, nějakým způsobem takhle. Máte to, to dělo, si nastavíte sem, trošku zajedete a budete ukazovat v podstatě jenom tuto tu část, kam vás dokážou probít, a vy můžete střílet zároveň velkou část tanku vy ukazujete tak, že můžete v podstatě. Um, Vás budou, když vás trefí na ten bok, tak to, tak to pocinkaj. Další tip, jak můžete ještě hevinu hrát, tak je, že budete píkovat normálně v podstatě předkem, že nebudete používat sidescrap, protože třeba tady u té S4 se to tolik nevyplatí, protože vás můžou brát do tohohle z toho. Nicméně u je S4 nebo třeba u 2.7.9, což je odminovej tank, o kterém se povíme taky později, tak u těch tanků je ideální, v podstatě, že to můžu spíš tady, tak píkovat, uh, no, nebudeme radši ho zatěžovat s, tím Erkem. Chcete píkovat způsobem tím, že v podstatě vyjedete normálně přímo takhle na člověka, prostě normálně takhle vyjedete dopředu a v podstatě vám bude vidět tohle, což je nauhlovaný, to je těžko vás tam probijou, to sami nauhlovaný máte tady, takže vás tam těžko probijou a pokud nepíknete moc a neukážete moc této té části, tak můžete nějakým způsobem tady uh, píkovat. Nicméně to je jenom takový další typ nějakých konkrétních tanků. <kly> Nicméně hlavní jsou teda tyhle, ty dva, tyhle ty dva způsoby. Pokud vás zajímalo video ohledně 277, jak ten tank hrát, je plno videí na kanále, jak ty konkrétní tanky hrát, takže rozhodně se můžete podívat, 277 je jedno z těch videí, takže pokud vás to zajímalo, tak se můžete podívat, jak hrát 277. Co se týče ty linie, je naprosto skvělá, úplně v pohodě, myslím si, že je úplně bez nejmenších problémů, se dá uh, nějakým způsobem uh, a nebude vás to ani zase tak švát. Co se týče nějakého toho expení, což znamená, že v podstatě vy si vyskoumáváte ty tanky, když se na to tady podíváme, tak třeba budeme, nevím, dejme tomu, třeba na KV1, vy, abyste se mohli posunout v podstatě dál, tak se tady podíváte, jo, hele, já chci na 277, to znamená, že já musím teď na KV1S. To znamená, že já se na to tady kouknu a vidím, že tady mám nějaký způsobem motory. Když ten tam koupíte, tak většinou máte jenom ty základní věci a musíte hrát bitvy, abyste získávali zkušenosti a vyzkouvali si tady tyhle různé Víte, že třeba tady to svítí, že v podstatě já nemůžu mít uh, tu topovou věž, říká se stoková věž, je věž, která je základní, topová věž je ta věž, která je jakoby ta nejlepší, co u toho tanku můžete mít. A víte, že tady svítí ty pásy, to znamená, že já musím mít zároveň ty pásy, zároveň... Uh, tu věž. Tohle to se dá zlehka vohcát, protože když se na to podíváme, tak tady je, když skočíme jenom rychle do vybavení, tak co se týče kalení, tak kalení vám vlastně zvyšuje nosnost podvozku o 10%. Jo? Když je to teda ve slotu, jinak je to vlastně taky o 10%. To znamená, že v podstatě, když tam dáte kalení, tak nemusíte dost často ty pásy vozit. Ale k vybavení se dostaneme až později. Takže v podstatě vy, abyste si mohli dostat na tu KV1 S, musíte si vyzkoumat tenhle ten motor, tenhle ten motor a pak se otevře ta KV1 S. Tu si vyzkoumáte, koupíte a jedete znovu, takhle pokračujete dál, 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 dál na IS3, T10 a na 287. Většinou ty desítky už mě už tam máte hotovo, ale někdy tam třeba bývá nějaký dělo do expit nebo něco takového a podobně. Takže tak nějak to s tomu tomuhle z tomu. Když začnete, tak je taky strašně důležitý nějakým způsobem, abyste si v podstatě všímali a hlídali nějaké tyhle ty vaše ekonomické složky, tyhle, ty, tyhle ty měny, tyhle ty prostě věci, co jsou tady nahoře. Když se na to podíváme, máme tady bony, což je věc, kterou získáváte za hraní desátých týrů, po případě z nějakých misí a tak dál, prostě nějaký takovéhle věci. Je to, trvá to dlouho, než ten bony našetříte, nicméně můžete si potom za ně v podstatě kupovat vybavení, které je lepší, v podstatě, když se podíváme na vybavení, tak tady máme základní vybavení, což je klasický, tenhle ten, třeba stabilizátor, vidíte, že je úplně normální, není nějakým způsobem označený, je v pohodě. Tohle je obyčejný nabiják, s tím, že ale tady, když se podíváme dole, tak tomu se říká, že je ten, že ta, že ten, to vybavení, že je ve slotu. To znamená, že v podstatě místo 10 vteřin minus 10 na, z, čas, z času doby nabíjení tak díky tomu, že to je ve slotu, tak máme minus 11,5. Což samozřejmě je lepší. ty sloty v podstatě u těžkých tanků bejvá vždycky ten první odolnost, kam vlastně vy můžete vlastně, ten máte ten značky, kam vlastně vy můžete dát ventilaci, která je do všech, je kompatibilní se všema, všemi sloty co se týče kalení, tak v podstatě uh, tu proti, protistřepovou nechcete používat, tohle sto, moc bych do toho taky nehrabal. Vás, co hlavně bude zajímat, co se týče vybavení, tak je stabilizátor, nabiják, kalení, vylepšený míření, dejme tomu ta ventilace. Dejme tomu tohle sto, ale ani moc ne, tohle vás nezajímá, tohle vás nezajímá, tohle je k hovnu, tohle vás nezajímá, to vás nezajímá, tohle z u lehkých tanků plus optika to vás zajímá, no to jsem zapomněl. Takže, um to je, co se týče toho základního vybavení. Další typ vybavení, který tady je, tak je... Uh, teď přemýšlím, kam jsem, na jakém tanku to zrovna mám. Uh, kurňa, kam jsem to dával? Myslím, že jsem. Ne. Nejednou mám trofejní vybavení a vůbec nevím, kde to je. Uh, kam jsem to dal? Tady to mám, myslím. Jo. Další je trofejní vybavení. V podstatě trofejní vybavení je výhoda toho, že v podstatě vy v základu máte pouze jednu čárku kde ten, ta trofejní vybavení, jakožto základní, jenom s jednou čárkou, který v podstatě dostanete, můžete ho dostat třeba z Battle Passu, tady si ho můžete vybrat, Battle Pass prostě hrajete, můžete si koupit Premium, kdyby vás to zajímalo, je video, můžete se na to podívat. Jsou tady odměny za žetony, kde si vlastně můžete nakoupit na to nějaký tanky a tak dál a tak dál, a, nebo bony a zálohy na kredity, nebo si můžete právě koupit takhle, nebo si vzít přímo potom z Battle Passu jako odměnu to z toho základní trofejní vybavení. To trofejní vybavení je úplně stejný jako normální základní vybavení, s tím, že za 3 miliony kreditů, což je za mě totální přepal a nevím, proč třeba Wargaming nedělá jednou za čas prostě slevu na 1,5 milionu, za 3 miliony si můžete to vylepšit, abyste to měli vylepšený a o něco, o něco lepší. Uh, pokud máte trofejní vybavení, nemůžete ho dávat do slotu, nebo dejte, můžete ho tam dát, ale nespustí se ten slot, nedávám to tu aktivní složku. Uh, takže uh, je dobrý... Uh pokud máte slot u nějakého tanku, tak nedávat to trofejní vybavení nevylepšený, protože ho nemůžete do toho slotu dát a nebude vám to fungovat. Takže co se týče toho, toho je dobré do toho zainvestovat nějaké kredity, pár vybavení si vylepšit, ale prostě 3 miliony strašně moc a prostě za tři kousky vybavení dát 9 milionů, na to prostě těžce seru, na to, abych nabíjel o 0,1 rychleji, na to fakt seru, jako to je prostě zbytečný. Mám jenom nějaké vybavení, které jsem si udělal, to si většinou přehazuju, protože nehrou všechny tanky, ale většinou mám třeba nějaký tank, který furt hraju, tak na něm to zrovna to vybavení a podobně a tak nějakým způsobem takhle to, takhle to hraju. Co se týče ještě dalšího typu, tak je tady bonový, to je právě za ty bony, to je vlastně tohle fialový, který vlastně ještě o něco lepší, tam pokud si vzpomínáte, tak bylo vlastně minus 10% z času nabíjení u nabijáku, 11, minus 11,5 bylo u času nabíjení, když jste měli klasický v veslotu, vidíte, že tady to taky nefunguje ten bonový. A potom, když tam vlastně byl ten trofejní nabiják, tak ten trofejní nabiják nám dával minus 12,5. Když je to vylepšený, tak je to samozřejmě uh, lepší, než když máte jakoby v tom slotu. A úplně nejlepší je právě to, když máte ten bonovej nabiják, který má minus 13,5. Jsou to opravdu malinký částky, malinký, malinký čísílka, které se vám posouvají, ale uh, může vám to pomoct a celkově je to taky prostě příjemnější na to hraní atd. a tak dál. A celkově je to prostě takový to, že o to malinko lepší to můžete mít. Jo, o ničem jiným to není, není to zase jako nějak úplně nutná věc nebo něco z takového, základní vybavení, vybavení nám v podstatě úplně stačí, v začátku stoprocentně jako. Důležité je hlavně to vybavení používat, jo? Nesrat na posádku, nesrat na vybavení, na to se mrkneme za chvíli. Pak jsou tady ještě směrnice což je vlastně takové vylepšení toho dotyčného vybavení. Musíte tam samozřejmě to vybavení mít, kdybych tam třeba dal teď tohle 100, tak mě to úplně k ničemu, protože to vybavení tam jako nemá žádný efekt, protože tam prostě není to vybavení, který bych tam zrovna používal. Takže nejčastěji se používá nabiják, úplně nejvíc, potom si může používat ten stabilizátor a tak dále a tak dále. Co se týče toho vybavení, když už jsme u toho, tak se můžeme aspoň podívat, co, co všechno vlastně dělá. Takže co se týče ventilace, zlepšuje vám v podstatě úplně všechno. Jo, zlepšuje vám uh, v podstatě... Hmm, čas nabíjení, nějakým způsobem chování toho tanku a tak dál, dohled a tak dál, všechno nám prostě ventilace zlepšuje. Bohužel jsou tady jenom tři sloty na výběr a ta ventilace už v dnešní době nemá takový vžití jako dřív, kde ta ventilace se spala absolutně všude, Mně jsme ty už tady přišly věci, které jsou prostě lepší než to tohle. Ještě jsem měl zmínit, že tady je vlastně experimentální vybavení, na to se můžeme rovnou podívat, ještě bych takhle odbočil. Experimentální vybavení je vybavení, kde v podstatě máte jakoby No, možná se spíš nejdřív podíváme na tohle, aby jsme to, abyste to chápali. Pak je tady tohle VOM, což vám vlastně je takový, říká se okay, malý stabík, vám to v podstatě přidává rychlost otáčení věže, rychlost otáčení korby, ale hlavně minus 10% z rozptylu při otáčení věže. Vy když jakoby domíříte, otočíte věží, tak se vám to rozmíří a tohle nám to právě vám to o 10% snižuje. Stabilizátor, což je tady, tak vám právě tady tohle to snižuje o 20%. Takže to je takový malý stabil, který vám vlastně přidává k rychlosti otáčení a půlku dělá polovinu toho, co dělá ten stabilizátor. Zas tak často se to nepoužívá, spíš ten stabilizátor je mnohem důležitější, protože opravdu bez něj je to fakt špatný. Nabiják, absolutně základní věc, pokud můžete, vždycky ho tam chcete dát. Vylepšený míření v podstatě dělá vám to vlastně to, že e vy v podstatě jakoby začínáte ten kruh, který vlastně maximální kruh vám to vlastně sníží o 5 a z toho z toho vlastně 95% kruhu vy potom čekáte a dotahujete ten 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 kruh, abyste mohli střílet. Tohle to se nepoužívá, je to v rychlosti zamíření, je to úplně zbytečný. Protistřepná vložka to se taky vůbec nepoužívá, to je zbytečný. Konfigurace vlastně, tak to vám vlastně přidává vlastně k rychlosti oprav a k výdrži vnitřních modulů. To se používalo u nějakých tanků, které třeba měli nějakým způsobem blbě daný třeba nějaký palivovky nebo munici, nějak špatně danou, že často ten tank dostával, tak tohle to vám právě vlastně v tom pomůže kalení, naprosto super věc, k výdrži podvozku, hlavně nám to přidává životy, přidává nám to právě tu nosnost, o které jsme se bavili, a tak dále. Tohle je úplně k ničemu. Co se týče turba, zvyšuje vám to vlastně výkon motoru plus maximálku, kterou vám to vlastně tady ukazuje, když se pojíme na pohyblivost. Tady je třeba 43 maximálka, to turbo mi to zvyšuje o 6 km lomenošní plus 4, znamená to jakoby dozadu. Takže vlastně plus 6 km k maximálce mi to přidává, plus nějakým způsobem to přidává i nějaký, nějaký výkon, 12,5 výkonu. Maskovačka ta se nepoužívá, binokuláry už se taky dnešní podle mě nepoužívají, Výfuk se používá u lehkých tanků, přidává maskování, kde to maskování je velice důležitá věc. Dále je potom tady optika, která vám přidává, uh, přidává dohled, který máte tady. 445 metrů je dohled, který vlastně na mapě, když si otevřeme, když si otevřeme tady nastavení, dáme si tady, uh, ne vlastně to v obecným, tak tady, když se podíváme semhle, tak tohle to jsou vlastně ty kruhy, které vám to ukazuje na, na minimapě. Chcete rozhodně mít zaplý kruh dohledu kruh blízkého odhalování, protože na 50 metrů, ať jste kde jste, i kdyby to bylo přes barák, na 50 metrů, tak se proxy spotnete, což znamená, že prostě, ať tam je, co tam je, tak na 50 metrů zkrátka se s tím tankem spotnete a celou dobu jste spotlí. E, maximální kruh dohledu a potom kruh vykreslování. E, ten právě váš vlastně kruh dohledu, vy chcete mít jakoby stejně jako máte ten maximální dohled, což je právě těch 445 metrů, takže vy se vždycky snažíte mít ten dohled aspoň takovejhle. U Hevin se to za stolik neřeší, u Medek dejme tomu, u Lightu je to velice, velice důležitá věc a rozhodně to chcete mít. Čím máte lepší dohled, tím líp, protože díky tomu ty tanky spotnete. Pokud máte víc jak 445 metrů dohled, znamená to v podstatě to, že ten tank má nějaký procenta kamufláže a tím, že máte v podstatě uh, jakoby větší ten silnější ten dohled, tak jako by stahujete mu tohle 100% té kamufláže. To znamená, že v podstatě, když má tank 450 metrů dohled a nějaký tank bude na 400, třeba nějaký těžký tank bude na 450 metrech, tak vy ho nespotnete. Ale pokud budete mít třeba 500 metrů dohled a ten tank bude na 450 metrech, tak ho spotnete, protože těma 50 metrama vy stahujete to kamo tomu, uh, tomu dotyčnému tomu tanku. Když se podíváme to experimentální vybavení, je to v podstatě jakoby kombinace nějakých vybavení dohromady. Je tady to turbo, který vlastně máte v kombinaci s, s tím VOMkem, potom tady máte vlastně HP, které jsou v kombinaci právě s tím, s tím tou konfigurací, to jak jsem říkal, že se používá na to, když dostanete, když dostanete, nebo když máte jako často ty palivovky a tak dále, tak tohle je právě ta kombinace s tím a potom tady máte ještě tohle, sto, což je právě k rychlosti a měření a otáčení děla. Um, v podstatě to jakoby dá se říct nějaká kombinace. Můžete to vylepšovat za tyhle součástky, tyhle vlastně části můžete rozkládat, potom na ty součástky to vylepšujete, na dvojku to není zase tak drahý, je to pouze 400, nicméně na trojku už je to celkem dost drahý, kde vás to vlastně stojí nějakých 2000 vylepšení na třetí úroveň. Ale zase na druhou stranu je to fakt jako naprosto skvělá věc, která se dá porovnávat s nějakýma třeba trofejníma věcma a podobně. Samozřejmě nebudete mít třeba tolik HP, které je plus 9% k HPčkům, ale zase prostě je tam k výdrži podvozku, rychlosti oprav a tak dál a tak dál a prostě tisíckrát více to vyplatí. Tady je to turbo, jo, to turbo vám vlastně tady to vám přidává plus 5 km k maximálce, ano, bo nový turbo vám přidá 6, ale zase máte tady prostě to, že máte rychlejší otáčení korby, výkon motoru, rychlosti otáčení věže a tak dál. Zkrátka se to vyplatí tady to používat, minimálně na dvojku, ideálně na trojku. Ehm, co se na biáku tam žádná alternativa není, takže normálně chcete vozit, vozit nabiják. No, vzhledem k tomu, že jsme se reálně dostali asi tak k, dejme tomu, no když to vemu, tak ke čtvrtému bodu zhruba z deseti, tak bych to tady asi to teď utnul a budeme potom pokračovat v dalším videu, bude další díl, ať to není prostě v jednom videu, protože by to bylo video, který má prostě fakt třeba hodinu a podle mě bude lepší to spíš rozdělit do dvou, do dvou částí, takže tady teda dáme pauzu.